No, vítám vás u dalšího dílu a dneska vám představíme další vůz. Čest. Tak, co to vytváříš, mladý, dneska? Mám taky žužuchy na posunování. To si nafukáš, to se ti zdvihne. Si ti zdvíhá normálně, ne? Se zdvihne a jde to hore. Jo, a co dneska představíme? Dneska představíme, jestli nahodíme pumpu palivovou. A bude PHM, jakože do toho nějaké, z baňoku, tak to nastartuje a ukážu vám to zlo po 10 letech, možná po 20. Jak to jede, co to robí všecko, jo? Jste zvědaví určitě. Jo. A co to je? Co to je? To bylo docela. iPhone, normální věcisko, obecné GMCčko. Jo. To ti fukne, uvidíš, jak tam sedneš, to má plesnivé sedačky, to máš hned píseň na tulach, a pojď mi pomoct, tipí to. Jo, jo, jde. Tohle je to letější auto na světě. Co odřebu to jede? Ale dozoru ani. Sypa. To jsme v piči. Šance. Tak, rozběhem. Pojď. Jak to zvedá, majster? Co? Tak a tu přijde nádrž nasadit. A výfuk je zdravý, pěkný. Krása. Musíš to ťukat? Fajně, pavučina. Jsi tam pavuk? Pavuk? Co je? Kaj jsi? Tu. Kaj? Tu. Jsi chuj. Takže nadrž je nalozená, pumpa tež. A včil? Hledáme Karla Pačku. Karel Pačka. Každý auto má Karla Pačku. Jo? Kdo nemá Karla Pačku? Tak má smůlu. Tak nemá auto. A? To má tlumiče? Nemá právě. A, mrtka jak se já. Tak vyhodíme baterku a uvidíme, jestli půjde čerpadlo. Čerpadlo jede. A toto važení, to je sojový kmen. Je věc. Zřejmě z Lidla. Ten je levný. Takže máme to nachystané. A uvidíme, jestli ano nebo ne. Motor je tam 4.3. V6 turbo. Jsi jak učeň, mám tu škole. Jo, stravačka, jo, tačku, to tak vadila. Já jsem to aj pomil trošku, to bylo strašně zaprašené. Já to nechám zahřát a podíváme se potom, jak to jede. Dobře. Takže je to zahřaté od slunka, ale máme větší problém. Asi vám to moc neukážem, jak to jede, protože tam nedobíjí altík. Takže jenom tak narychlo pojďme se podívat, kde se teda rožinají světla. To je tady, jo. To jsou také pačky. Takže jenom tak narychlo, to jsou světla. To jsme vždycky říkali, že tam bude. A co to bylo ještě jiného? Světla, takže... Světla, řazení, je normálně startuje, pačko. Startování, to je tady klíček. Startování klíčkem. No to pískání, to je věc.
potřeba na ty budíky ještě, ne? Ukázat trošku. Budíky, no, tlak, turba. To hrozné, je to 91. rok, jo. Řekni, kolik to má koní? 275. 275 koní. Tak to je jako něco, jo, je to permanentní 4x4, to znamená 4x4 je 16 nebo 17, 25. Tak já to jdu trošku projet. V své době to bylo rychlejší jak korveta. Je to super, jak můžete vidět, i po těch osmi rokách je to super, takže já to musím schovat a ještě si možná uvidíme. Takže vršina zaparkovaná. Teď tu bude asi dalších 15-20 let trvat, než se upraví altík, bo se to zaháže bordelem, tak jak tu ten zmrt. A zase se příště projedeme. Možná vám to za těch několik let ukážem, jak to jede. Co? Jo, já myslím, 75. Že... A možná i nějaké koně ubydou, tak to bude ještě horší jak dneska. Budete s toho mít úplně hovno. Tak jo. Je, z toho tež nic nemáme. Ještě ten motor ukážem. Jo, ukážem to turbo. To je jak ty žvíkačky byly, ty turba kdysi. To byly dobré žvíkačky. To byly žvíkačky. No jo. A mělo, ještě jsme zapomněli říct, jaké to mělo zrychlení, nebo má zrychlení. To jsme mohli vidět. 5,7 myslím, 5,7? Z 0 na 100, no. To dneska nemá ani Josef Lada. Jako když to jede, tak to jede solidně. Jo, to jelo kdysi, no, jo, to bylo to dobré, ale už prostě to má svoje roky. Už to není co bývalo, koženka prohnila. No, nic, skončíme. Dobré, dneska to nebylo nic moc. Nic moc, ani sranda a... Spíš také vážné téma. Chlapku si furt můžete ještě koupit jedna bice. Jo. Kolega to prodává. Eta 560. Dobré, nezdružuj mě. Tak, čest. Jdu.